Máš rád nakupování? Chtěl jsi někdy sednout za kasu a oskenovat, přebrat peníze, vrátit $5 na shledanou a takhle dvakrát cereálie a soudit lidi samozřejmě kdykoliv to bude možné kartou? Není problém. 15,5. Děkuji, hezký den, mějte se, nádhera. Dámy a pánové, v téhle hře Supermarket Simulator můžeš. A teď už je jenom na nás vytvořit obrovské impérium z tady téhle malinkaté budky. Krásný dobrý den, dámy a pánové, slunce je vysoko na obloze, stromy stromí a náš obchod je v tuhle chvíli zavřený, protože není připraven. Samozřejmě máme tady pár nástrojů, které můžeme použít pro prodej, jakožto police a samotné produkty na nich, pak tady máme i kasu, ale to je tak víceméně všechno. Jít do tohoto obchodu znamená riskovat, že přijdeš o ledviny, neb tady to tak vypadá. No a naším cílem, dámy a pánové, bude vpravo nahoře podívat se na to, že máme $70 a 10 centů k tomu, a to znamená, že se můžeme podívat, co tady máme. Samozřejmě můžeme si kupovat nějaký ten nábytek a rozšířit náš sortiment, ale samozřejmě budeme potřebovat nějaké materiály, které budeme možná v první řadě potřebovat prodat. Takže máme tady olej, který stojí 1,5, máme ho tam 12, máme tady cereálie, které stojí 2,99 a bude jich tam 12. Samozřejmě tady vidíme totální cenu a já mám aktuálně na policích, mám tady nějaké těstoviny, mám tady nějakou mouku a mám tady čokapik, teda čokipik, pardon, neplést si to s originálem. Možná můžeme rozsvítit? Tak strašně nemám rád ty světla. Takže koupíme si nějaký ten chleba, koupíme si 2 chleby, myslím si, že to je dobrý nápad, přidáme. Mouku teda máme, máme tady cukr, jasně brácho, dáme si tohle, 65, to by mělo víceméně stačit, protože pak ještě musíme zaplatit za dopravu, nebo za něco. Nebo možná nemusíme, ano, shipping, tady je to. To znamená hotovo, no a než jsme se nadáli, tak tady tahle hromádka neštěstí není nic jiného než mé bedny, které jsou připravené k tomu, abych je tady vyložil. Otevřem tuhle krabici a cukr dáme, ať si je lidi osladí svoje cereálie přímo tady. Máme bednu, kterou samozřejmě můžeme hodit do odpadkového koše, pochopitelně, ale ve stejnou chvíli tu jezdí občas i auta a tyhle krabice mají fyzikální prvky, to znamená, že budu moc rád, když tady udělám nějakou neprostupnou zeď. Tak, co tady máme dál? Další cukéros, okidoki. No nicméně, dámy a pánové, zapeště jsme udělali jednu nejdůležitější věc, a to je, to musíme zahodit, nenastavili jsme cenu. Když si klikneme na tady tuhle značku, vidíme, že aktuální cena je 4,83 a vzhledem k tomu, že se mi nechce drbat s nějakým vracením drobných denárů zpátky, tak dáme 5 a GG, máme hotovo. Cukr je drahá záležitost, to se nedá nic dělat. Máme tady ještě, kurňa, kolik jsem těch cukrů objednal, to bude nějaká apokalypsa, kde bude pomocí cukru dělat alkohol a já se připravuju, nebo jak? Nevadí, v každém případě vzhledem k tomu, že cukru už tam máme, tak nemusíme znovu nastavovat cenu, přidáme si to na naší zeďnářku a vytvoříme si tady chleba. To vypadá, kdyby to nebylo ani v obalu. Jo, ten obal tam je, on není moc vidět. Takže Ronův sendvičový chleba. Tak ten vypadá, že už zažil lepší časy. Ale na druhou stranu, kdo jsem já, abych soudil tvé nákupní, jak to říci, tendence. Ono zase na druhou stranu, já tě budu soudit. Já myslím, že můžeme otevřít obchod, protože jsem ready. Rozbalíme poslední krabici a naládujeme tady chleba. No teď, dámy a pánové, mám ve své kapse $0,94. Což samozřejmě na život tomhle. Představme si, že je to New York, proč ne? To nebude úplně dostatečné a právě proto budeme potřebovat uklidit tady tenhle nepořádek a hlavně připravit se hladově očekávat příchod nových zákazníků, kteří tady jsou. By the way, ještě tady nikdo není a já vám řeknu jednu věc. Přišel jsem na to, že tenhle strom je speciální, protože na něho můžeš vyskočit, pak můžeš tady, pak můžeš vyskočit tady a tak dále. Jak jsem na to přišel? Nevím, nebudu vám říkat, to je jedno. Takže tady tenhle bicykl je očividně můj, pak budu mít tady. Dobrý den, nemáte chuť koupit si cukr? Ej. Nečekal jsem, že bude takhle ostrý zatáčeč, tak budeme ho soudit, co si kupuje. Aha, cukr, výborně. 2 cukry, výborně, dobrý den, co byste chtěl? 2 cukry, no tak to je ono, píp, ano, výborně, kartičkou, perfektní, vzhledem k tomu, že jsem to, nedal žádné baťovské 99, tak tady nemusím drpat se s nějakýma blbostma a mám $10 na účtu, ty vole, to je easy. Samozřejmě to easy není, protože my aktuálně musíme platit nájem, musíme platit elektřinu, musíme platit internet, na který potřebujeme, co to tady, jsem si vůbec nevšiml, že ty veře jsou takhle divně odsazené, že tady je taky malinkatý rožek, tady potom něco dáme, dobrý den, hej, nech mi, viděl jsi to? Ten, já jsem tam nenastavil cenu, a tak za kolik ti to asi prodám, počkej, moment, tak to schválně by mě zajímalo. Ne, ono to ještě neplatí ta cena, ale tak, co to je? Kurňa, tak to se prodává za tu normální cenu, za kterou jsem to nakoupil, no tož tak to je strašný skem. Škoda, nemůžeme teda kupovat ten normální chleba, dobrý den, peníze, ach můj bože, kolik musíme vrátit, $5, tady máš, ok, já půjdu teda zvrátit ten chleba, který stojí aktuálně nekonečno a cena je teda, dáme to 4, už co? Dáme to 4,5, chleba je dobrý. Chleba je důležitý, to je platíš za to, že si nechceš koupit mouku a já nevím co další, aby si udělal sám. Dobrý den, pane. Něčím jsem vás urazil? Cukr, cukr a mouka. Sladký život, vidím. 14 dolarovka. Mi bude vadí, jak to je vzhůru nohama, že tady není jednička, že tady je sedmička. Děkuji mnohokrát, dobrý den, pane. A těstoviny zapomněla maminka koupit, není problém. 46 čteš zpátky, co kdybych chtěla méně? Co kdybych chtěla třeba 45? Nice. Já jsem na něco přišel. Tak jo, dvakrát cereálie, není pro... Madam, si jistá, že ty cereálie jsou dobré, něco takhle nějakou zeleninu. Zdravou, 160, můžu? Ok, ne, dobře, škoda, zkusil jsem. Dobrý den, nebyl jste tady už dneska jednou? Co si kupujete, těstoviny a čokapik? No tak to bude dobrý oběd. Přesně jsi mi to dal, výborně, můžeš odejít. No a dříve než jsme se nadáli, máme dostatečný počet financí na to, abychom si koupili další srandy a vylevili si náš obchod. Já tady sedím úplně pohodlně, to je dneska dobrý den, kurňa. Dobrý den, madam, co jste si koupila? Dvakrát chlebíček, ano, toasty, dámy a pánové, řekl vám speciál. Toastu. Pokud vezmeš a děláš si toasty, tak si je udělej tak, že z vnějšku vezmeš majonézu, tenkou vrstvu majonézy a potřeš si to a budeš to mít strašně křupavé. A ty můžeš samozřejmě namítnout, ale budeš mít špinavé ten stroj, ano. Už jsem to říkal mnohokrát, jsou dva typy lidí. Ti, kteří mají dobré toasty a ti, kteří mají čistý toustovač. Zkus to, nebudeš litovat. Tak, výborně, můžeme jít zpátky, teďka aktuálně to vypadá, že máme chvíli čas. Řekl jsem, že máme chvíli čas. Řekl jsem, nech mě být, ok. A můžeme si koupit novou licenci. Takže tohle zavřeme, to nebudeme potřebovat, můžeme se podívat na management a podívej se, kolik toho tady máme. To je celkem úctyhodné, že hra toho nabízí tolik a my si můžeme teda koupit novou licenci za 200 dolarů, to asi a teďka v tuhle chvíli nepůjde. A taky ty peníze nepůjdou, ale teoreticky můžeme. Pane, já potřebuji, ať si toho koupíte víc, protože chci novou licenci kartičkou, není problém, 14 doláčů, nashledanou. Já teďka zkusím takovou speciální fintičku a to, že zkusím, pokud bude platit kartou, ano, mezerník zmáčknout, 45. Nefunguje to, musím to mačkat ručně. Kurde. Nevadí, dochází nám těstoviny. Moment, já bych mohl možná trošičku... můžu to trošičku reorganizovat? Myslím si, že tady máme... No tak, to jsem to vymňouk. Madam, prosím, nesuďte mě. Ale hezké, že to můžeme takhle zvolit krásně. Dvakrát a dvakrát. Výborně, chci zpátky 3 doláče. Co bych dal 4? Přijdeš znova? Taking money back. You can take money back by right click. Ne, já jsem jich chtěl udělat radost, co děláš, vole? To byl záměr. To ještě neví, ale moje žena budoucí. Tak, dobrý den, madam, co si kupujete vy? Dvakrát mouku, nuda. Nechám tě být. A teďka, když máme 130 peněz, můžeme se tady na chviličku podívat. Můžeme si najmout. Můžeme to zautomatizovat, najmout si nějakého cápka. Můžeme si koupit storage. O, tady toho je. Tady toho je, no tak to je krásný. Největší věc, kterou bychom si měli teďka použít, je licence, aby jsme si mohli nakupovat vodu, sýr a další srandy. Takže to je teďka aktuální benchmark. Díky moc krát, pane, 9 doláčů na shledanou. Pěkná vesta, ty brďo. Ale trošku jiné kaloty bych si vzal, tak to divně splývá, vypadá, kdyby jsi měl nějaké montérky. No nekoukej na mě, já ti říkám tu pravdu, kterou ostatní se bojí říct. Na shledanou ještě někdo. To je perfektní hra tohle. Já jsem si myslel, že být tady cápkem, co sedí za kasou, je problém, ale představ si, že můžeš říct lidem všechno, co jsi kdy chtěl, to je nádhera. Mouka a chleba, nemůžeš si z té mouky udělat ten chleba, nevadí, nebudu tě soudit, přesně, miluju tě. Fantastická záležitost, už se nám smráká, ne nad mou budoucností, ale nad tím, co tady budeme mít k dispozici a proto si teda koupíme ještě další cereálie, koupíme si další olej, protože ten je drahý a koupíme si... Co ještě další cukr? Ok, to bude mělo stačit. Doufám, že na to mám místo. Objednat, výborně, dobrý den. Nějaký temnonož tady přišel a najednou je noc. Jste v pohodě, pane? Cereál je takhle na večer? O, můj člověk. Já bych strašně rád mu nabídl mléko, já tady nabízím aktuálně jenom ty cereály s čím to... S vodou? No to snad ne. Dobrý den, platit kartou, chlebíček, není problém. Já mám tak trošku chuť ty ceny trošku vyšvihnout nahoru. Žádné auto tady neprojelo. Já jsem to možná rozbil, ale uvidíme. Takže, máme tady nové nástroje, což znamená... Kurde, ale tma, vidíte to? Tak, počkej, já to tady, já to odhodím, pojď, šílená tma, dáme to do koše. Ne, cenný materiál jsem dal do koše, tak jsem normální. Kam jdeš? Zavřeno je. Máme tady ale světlo, což je skvělé, takže můžeme restoknout a odevřít si nějaký ten cukéros. Kolik jsem za toho cukru objednal pro Kristovi rány. Ježíšmarja, bude mít nekonečno cukru. Tak, pokračujeme ve stavbě naší zdi proti White Walkerům. Výborně, viděli jste, jak jsem to elegantně vytáhl ze spoda, jak když hrál Jengu nebo Jengu. Klidně mi napiš do komentářů, jak doma říkáte Jenga nebo Jenga, jestli to doma neříkáte, tak byste kurňa měli, protože to je ta nejlepší hra na světě. Takže vrhneme se na doplnění tady, kurňa, proč jsem vydal tolik cukru, budu muset dělat nějakou slevu, hej, co to bylo? A máme tady olej, což je náš nový produkt, který dáme tady dolů, protože olej je velice tučný, potřebujeme, ať lidi si proto pořádně ohnou a spálí ty kalorie, které jim ten olej může nabídnout. No a pak tady máme fan favorite, Chocky Pig. výborná záležitost. Tak počkej, ještě tady poslední. Tohle řáchneme tam, výborně. A teďka nezbývá nic jiného, než přepsat ty ceny. Počkej, co jsem tady dělal? Olej. Olej stojí 4,50. Já ti říkám, že tohle bude za 5. A ještě něco jsme zapomněli? Vypadá to, že ne. Vypadá to, že ne. Finish the day. Takže teď mě zajímalo, kolik platíme denně. Platíme nic, až od zítřka. OK, takže ještě dneska dobré. Myslím, že jsme teda totálně připraveni a dámy a pánové, jdeme na věc. V první řadě ale se půjdeme podívat, jak vypadá tohle město, protože ono je očividně větší, než jsem si myslel. Dobrý den, já jsem si říkal, že tady nejezdí auta. A říkal jsem si, že by tady možná auta jezdit měla, ale nejezdí. Jsi v pohodě? Tak, restartoval jsem hru, moment, podíváme se, jestli se nám to náhodou nepodařilo, protože já tady mám připravenou úplně dokonalou past. A už jede, no tak počkej, to jsem zvědav, co se bude dít, moment, tady ještě vezmeme jednu peníčku, hodíme to tady a už nám jede nový zákazník. Co se stane? Projede tím? Jaj, joj, to je lepší, než jsem si myslel. A ti blbci si kupujou auta. Kam až mě odvezeš? Customer is waiting, oh shit. Sakra. Ok, necháme auta. Dobrý den, mouka, to muselo být urgentní, že jsi mě potřeboval od tak důležitého. Couldn't find crafting floor. Teď si ji odnes. My jsme nemáme mouku, to je pravda, mám úplně všechen cukr v Evropě, ale nemáme mouku, možná bychom si mohli koupit mouku, co vy na to? Koupíme si jednu mouku, protože ono, to je úplně jedno. A jede auto! Ale tak ty krabice, to je trošku zrada, hoši, no, tak já je budu uklízet. Dobrý den, tady mouka. Budeš to pamatovat tu předchozí cenu, ať to nemusím dělat? Bude, perfektní. Dobře, já to hodím do koše, OK? Nedá se nic dělat. Dobrý den, tyhle Punisher, nějaký Lidl. Takže máme tady tohle, výborně, kartičkou za 14,50. Moje děti ti děkují. Tohle nám bude živit rodinu dlouho, peníze, přesně jsi mi dal. No a arrivederci. To je můj člověk. No a teďka teda samozřejmě musíme vydělat ty penízky, jakožto nejenom abychom kupovali nové věci, ale abychom si mohli koupit teda licenci. Nevím proč potřebujeme licenci, abychom prodávali sýr, jestli to bude nějaký super smradlavý sejra, ale jsem na to totálně připravený a hádám, že nám to teda bude dávat, nějaké ty produkty, které budou ještě dražší a ještě více juicy. Samozřejmě chceme, ať člověk přijde a koupí úplně všechno. Máme tady možnost lidem dát, jak to říct, nákupní košík o velikosti 16 basketbalových hřišť najednou? Děkuji, děkuji, to by šlo. Proč mě kouká paní tak zle? Není to ta samá fuchtle, která tady byla předtím? Jsi jenom převlekla a přišla znova? Díky moc krát, 10 €, tady to máš nashledanou. Dobrý den. Fajn, skvělé zprávy, máme trošku nagranděno a můžeme si koupit licenci na zbraně v podobě síra. Výborně. To znamená, že v tuhle chvíli mám takové tušení, že bychom si mohli... podívej se, kolik toho tady máme, ale teďka přichází problém, protože tyhle věci nejsou jen nějaké sranda věci, které můžeme umístit někam, teda třeba ta káva, ano, ale... Sýr nemůžeme nechat ležet na normální poličce. Mléko taky ne. Teda můžeme, ale to bychom prodávali nějaký kefír, to nechcem. Takže v tuhle chvíli samozřejmě budeme potřebovat, můžeme nakoupit tyhle nové věci, což teda bych řekl, že je velmi lákavé a pěkné. Třeba tady tahle káva, to zní taky pěkně, to je drahé, to se bude prodávat snadno a rychle, doufám. Ale, jak dlouho se ním počítat, že to se mi stává v reálu pořád, ale můžeme si koupit lednici, která stojí dalších 200 denárů. Dobrý den, moment. Aha, dobrý den, no jasně, není vůbec žádný problém. Prašule. 5,50, díky moc. A pane, nemohl jsem najít cheese. A to je jako nějaký můj problém? Nemohl jsem najít mléko. Opakuju tady tuto větu. Já vím, že byste si možná chtěli koupit věci, ale jak přicházíte sem s vědomím, že bych to tady měl prodávat? Co to je? Je to na kafe. Aha, moment, máme kafe. Tak, bude dobrá kávička, výborně. Zase jsem to vyhodil, já se tady chci udělat barikádu. Tak, tady to máme. Supply cost 66, upgrade cost 200. Jsem si všiml takové zajímavé budovy tady, storage, a hádám, že jakmile budeme mít, já nevím, kolik to bylo, 1000 peněz, anebo jeden shooter, tak se dostaneme dovnitř a budeme moc ukládat tady naše materiály, které v tuhle chvíli nebudeme prodávat, protože, dámy a pánové, protože mám takové tušení, že ceny nebudou zůstávat, ne, že mám takové tušení, to teda sakra práce nebudou, což znamená, že my budeme muset nakupovat levně, prodávat dráž a měnit tyhle srandy, kdo mi furt zasíná, dobrý den, madam, jedna mouka, není problém, 4 doláče za jednu mouku, nicméně, tady tahle, nevím, asi musím přidat vodu, aby se tohle rozbalilo, máme tady lednici, woohoo! Tak počkej, dáme ji tady. Nevešlo bys to sem? Nevejde se to sem. Takže to řekneme tady a to znamená, že nyní můžeme skladovat produkty. Její trvanlivost je značně omezená. Díky. A to znamená, že můžeme objednat teda mléko a můžeme teda objednávat ty další srandy. Samozřejmě, čím více toho objednáme najednou, tím lépe, protože pak nemusíme platit to poštovné kurňa separátně, ale to vůbec nevadí, protože dámy a pánové, teď jsme fyzicky připraveni. Takže koupíme si mléko, na to mám, a sýr, který se zdá být velice, velice žádaným sortimentem. Tak, objednáme, perfektní, a je to tady nejrychlejší dodávka na světě. Takže dáme tady vodičku, teď jsem udělal vodičku na vícero místech, abych se uklidnil, zahodím bednu, doufám, že se mi to vejde, nějaký sejra, perfektní. Doufám, že se to tady výborně vejde. Necinkej tady na mě, nebo ti taky jen cinknu. Počkej, já tady vidím, dělám důležitou práci, nevidíš? Tak a máme tady mléko, které teda to bych se divil, kdyby se nám tady vešlo. I když nevejde. Bohužel, a bohužel to nemůžeme kombinovat, protože tady nějaký idiot dal. Dobře, já to dám zatím sem, nevšimej si toho. Tak, dobrý den, pěkný nákup, výborně, peňážky 20, tady máš naskladanou. Jeden čaj, očividně důležité, tady máš 4 a zmiz a pan Punisher dostaneš tohle kartou za 5 a máme hotovo, easy peasy. No a teďka teda samozřejmě máme k dispozici nový sortiment, což teda něčí nečekaně šťastným, takže ukončíme dnešní den a pozor! Naším dalším cílem je odemknout si nový sektor. Samozřejmě můžeme jít do banky, abychom si koupili nějakou tu pořádnou půjčku, teda získali nějakou pořádnou půjčku, to se mi líbí, to je hezký. Ale to potřeba nebudeme. Máme nyní odemknout novou sekci 2, která nám přidá další 4×4 metry do našeho obchodu. Okidoki, tak jo. Prosím, pojďte kupovat tyhle věci. Bych to hrozně rád reorganizoval tady tohle. Ale prostě jak bylo to umístíš, tak je to přilepené a pokud nejsi zákazník, tak se na to nemůžeš šáhnout. Takže tady tahle voda tady zůstane. Moment, já jsem tady nastavil ceny. A je to tady. Vajíčka jsou dražší, voda je levnější a těstoviny jsou levnější. A to je super, protože my teďka můžeme reagovat na ty ceny živě. To je strašně moc fajn. Takže když se aktuálně podíváme, prodávat vajíčka by byl geniální plán, zatímco když budeme prodávat vodu, budeme přicházet samozřejmě o tady tyhle věci a to můžeme teda v podstatě ignorovat, anebo můžeme říct, OK, vajíčka jsou dražší, pécka, jsou tady na zemi, protože nemáme sloty, takže tady vyložíme těstoviny, dáme si na naši hromádku štěstí, odevřeno a můžeme teda změnit cenu, protože aktuální cena je teda 2,50 a ne 3,50. Tohle už je celkem velké, takže hádám, že lidi budou tady tuhle věc kupovat méně. Samozřejmě teda, když máme tady, počkej, kafe je důležité, to tady necháme, to stojí 11, ještě, dobrý den, to je strašná cena, strašně dobrá cena pro mě, hrozná cena pro kohokoliv jiného. A ty vajíčka teda, pokud se nám podaří umístit do nějaké taktické pozice, tak je budeme moc taky prodávat, ale potřebuji, ať si někdo koupí tu vodu. Dobrý den, děkuji moc krát za, cože jsi to koupila jednu lahev vody za 6 dolarů? Co to tady prodávám? Já jsem zloděj. Neskutečný. Tak ještě jeden sýrenek. Chtěl by to koupit ten sklad. Jako tady tahle místnost by byla úplně fantastická a taky by vůbec nebylo od věci sehnat si nějakého cápka, co by tady obsluhoval ty lidi, zatímco já tady budu se snažit, aby se všechno rýstokovalo pořádně. Ne, v tuto chvíli to možné není. Děkuji mnohokrát, madam. Výborně, dobrý den. Koupíte si někdo ty těstoviny? Jsou drahé, co? Ale koupila se dvoje. Kupuješ těstoviny takhle v neslevě? Děláš si srandu? Bottle water is too expensive. Mhm. Nedivím se, a ta voda stojí 3 dolary, to je jak na nějakém festivalu. To je úplně strašný. Možná musíme tu cenu trošičku snížit. Tohle se mi bude velmi líbit, tady tenhle management veškerých těch věcí a cen si myslím, že může být hezky udělaný. Pokud to budeme muset dělat ručně, tak si myslím, že to bude naprostý peklo, ale věřím tomu, že to bude naprosto nádherný. Dámy a pánové, tady tahle hra je moc fajn. Supermarket Simulator je něco, čeho jsem původně tak trošku se bál, že to bude odvedeno lacině, že to nebude tak velká sranda, ale hrozně mi to připomíná hru Big Ambitions. Samozřejmě nemůžeme dělat úplně cokoliv a soustříme se jenom na jednu tady tuhle záležitost, ale ve finále je to velká sranda starat se o vlastní obchůdek a jedinou co všechno tady můžeme dále rozrůst. Fantastický. Pokud máte zájem, podívejte se do popisku videa, kde je odkaz na Steam, kde si můžete hru zakoupit. A pokud se vám hra líbí, napiš mi nějaký komentář a řekni, co se ti líbí. A nebo jestli je tady nějaký figlíček, jak si udělal víc peněz než já. Dámy a pánové, mějte se naprosto krásně a zatím čus.